říká zelená, pravý lesní pán. A tenhle myslivec byl tatínek. Měl malou holku Kateřinu. Ta Kateřina vypadala jako obyčejná, ale měla taky zelenou krev. Víte, jak se to pozná? Ta holčička se například ničeho nebála, ani hada. Jednou v neděli seděla Kateřina s tátou na zahradě. Myslivec kouřil dýmku a díval se na špičky stromů kolebajících se ve větru. Foukal stahovaly se mraky. Kateřině se to nelíbilo. Tatínku, prosím tě, dělej mi lepší počasí. Myslivec vstal, vytrpal dýmku a obrátil se ven. Hůry, hůry ven, ať je krásný den, lektáky, padáky, tančí kůže, ať vraky zalezou kam celý může. Jděte spát, ať sluníčko může vzdát. Mraky se lekly. To se ví, když lesou pán řekne, musí se poslechnout. A zalézali za kopec. Kateřina byla spokojená a šla si na malou procházku v lesu. Co děláš v lese? Šumí, šumí, šumí. To nic není. Jak pak ne, jak pak ne, jak pak ne. Urazil se les. Co ty víš, co ty máš? Všechny ptáčky ušla v sáčky, osazený do svítání. Slubičky se spánku brání, kolébám je sem a tam, a sem a tam, a sem a tam. A Kateřina poslouchala. Potom holčička rozhrnula houštinu a vešla. Uplakaná mochomůrka. V lese stála červená muchomůrka a plakala. Nikdo mě nechce, jsem jedovatá, takže sbírá řepky a všechno možné a mne si nikdo ani nevšimne. Netoč, muchomůrko, za nic nemůžeš, buď ráda, že jsi zdravá. Budu, bych nebyla zdravá, když mě ani ten slimák nechce. Nic si z toho nedělej, všecko není k ničemu. Ještě mě někdo schválně rozšlápne. Žádné strachy. Každému, kdo nerozumí hudbám, tomu se líbíš víc, ty než kříve. Ty to říkáš jen tak. Neříkám. Mám tady zrcátko. Podívej se. Tohle to jsem já? No vidíš, a kdybys tady nebyla, nebyl by ten palouček tak hezký. Proč myslíš, že sem chodím? Jenom kvůli tobě hloupá. Táta mě sem sám poslal. Říkám, jdi se podívat do mlází. Tam je pláce s moc krásnou muchomůrkou. Víš co, muchomůrko, já ti povím pohádku. Uplakaná, ťukavá pohádka. Ťuk, udělal jednou kůrovec na kůru. Smí jít dál? Radši nechoď, Řekla kůra. Ale kůrovec šel. Dál a zařídil se pod kůrou jako doma. strom pustí. Udělal myslivec na suchý strom. Tak se mi zdá, že tu máme kůrovce. Udělal myslivec na dveře hájový. Pošlete mi dřevaře pokácet ten suchý strom. Ťuk, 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 ťuk. Udělali dřevaři sekerou a strom se složil. S velkým ťuknutím. Ťuk, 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 ťuk. Ťukal tesař, když z toho dřeva klesal
pěkné dveře. A co se s těmi dveřmi dalo dělat jiného, než na ně pořád ťukat? Je někdo doma? Šplounavá pohádka. V potoce mezi kameny a mechem bylo místo, kde se voda tuze ráda točila. Šplounal tam malý vodopádek. Víte něco našplounáš? Zlobil se jezevec, který se špatně vyspal. Nemůžeš být sticha? A co já bych? Ohradil se vodopádek. Co já bych si nezašplounal? Práci mám všechnu hotovou. Odnášel jsem suché listí celou noc a celý den. Dědičkám jsem koupal nohy, nechte různé vody ven. Papírovou loď jsem bavil, vůbec jsem se nezastavil. Všechny mlínky na listě, teď chceš plounat, tak mě nech. Přenášel jsem písek pod něm, napájel jsem v noci zvěř, kamínky jsem ohlazoval, to je těžké to vidět. Zavařil jsem cestou louku, dal si nabrat do klobouky. Pojel se mi jen břeh, teď chci šplounat, tak mě nech. Řevařům jsem umyl ruce, dívkám dal zrcátko. Spadl mi jedna včela, pustil jsem za krátko. A když přišlo hen do sluku, na daky jsem držel ruku. Schoval jsem na kořenech, teď chci šplounat, tak mě nech. To je řečí, vrtěl hlavou jezevec a honem ubíhal dál do lesa, aby už nemusel poslouchat. Mrzavá pohádka. V lese byla rozvrzaná bouda. Té boudě strašně vrzaly dveře. Okénko v té boudě vrzalo ještě víc. Přišel tam chlap, boty mu vrzaly. Chlap otevřel dveře, šel. Okénku a chtěl je otevřít. Okénko se vysypalo. Chlap zaskřípal zubama. Práskl dveřmi. A už byl v prachu. Mrzavá pohádka. V lese byla rozvrzaná bouda. Krr, krr, v té boudě strašně vrzaly dveře. Krý, krá, okénko v té boudě vrzalo ještě víc. Krů, rý, rou, rou, rou. Přišel tam chlap, boty mu vrzaly. Rý, rum, krárum. Chlap otevřel dveře. Krý, krá. Šel k okénku, šel prýrum prám k okénku a chtěl je otevřít. Krů, rý, rou, rou, rou.
skřípalo. Kříz, křás. Chlap zaskřípal zubama. Kreksy, kreksy, kreks. Prásko dveřmi, křams. A prýrum, prárum, už byl v prachu. Zdychavá pohádka. Ach, kdybych já vrba měla zelenější vlasy. Ach, nebo kdyby byly aspoň delší. Och, aby dosáhly až do tůně. Och, abych si je mohla namočit. Abych vypadala jako že pláču. Jo, a to se nedá napravit. Oj, ale takhle jsou docela suché. Ajajaj. Leda až bude pršet. Jej. A už tak dlouho nepršelo. Jauvej. A jistě ještě dlouho pršet nebude. Och. Vždyť já takhle vypadám. Jako bych nebyla dost smutná. Ticho a Rinduška. V lese byla tma a ticho. Chudáček nemohl nic říci. Seděla na větvi Rinduška a poslouchala to ticho. A bylo jí holíto. Poslechni ticho, řekla Rinduška. Ticho nic. Poslechni ticho, nechceš ti nic říct. A ticho nic. Poslyš ticho, že ty chceš vlastně něco říct. A ticho zase nic, jen bylo. Poslyš ticho, já bych to řekla za tebe. Ticho se začalo těšit. Poslechni ticho, já bych třeba zaspívala, řekla Linduška. Ticho si velice přálo, aby Linduška zpívala, neříkalo však nic. Poslechni ticho, já bych třeba zaspívala o tom, jak je v noci v lese krásně. Ticho bylo čím dál větší, aby Linduška mohla líp zpívat. A Linduška vzletla na les a zpívala smutně i pěkně. Zpívala od půlnoci do svítání, jak se na Lindušku sluší. Ticho bylo velice